sido el trabajo. Překvapí mě. Myslíš, že překvapí mě tokem po trošku denního světla? Tak, přesně. Je, já mám 30 minut nádrži, tyhle. To mám taky. Samozřejmě. No tak stoupáme do 10 tisíc, ne, a uvidíme co. No spíš takhle budeme pomalejší, než jsem počítal. No. Dobrý, hele, tak proč má třeba tohleto žlutý to kormidlo vzadu a žlutý spodek toho předku, to je jakýkoliv identifikace, jo? Nebo osobní označení, jako letky, cokoliv, jako... Ty Němci to neměli tak unifikovaný, jako... Já se jim říkám, víš, že jako jsem měl žlutou, no, ale tenhle, to jako bylo. Proč? Kde jsi vidět? Jako myslíš, že tu voca schutí ze zhora někdo vidí? No, tam to je... Ale to když kolem někoho prolítneš a uvidí na té žlutý směrovce těch 160 se střelů, tak to je docela pěkný. Těch barevných prvků ubývalo a ubývalo to, jak se dal tady kurvelá kurva. A oni taky ty, kteří na to měli nějakým způsobem nárok a čas, tak taky ubývali, ubývali. A ty mladý zobaní, kteří umírali, ty ani to neuměli, když do toho sedli, tak ty neměli ani důvod si to tam dělat. Co, Gunboy už se vykakal? Ne. Sedí tam dole. Tak to, že nelítá vole v kokpitu, nemá kyblíky, ty vole. Já jsem, všechno bude. Na bioplyn. To je pěkně v kuchyni, ty vole. Plecháč, ty vole. Jako už vám stačím, ale furt to nestoupá, ty jo, po kompresoru. No. To počkej na palivo, ne? Nebo co ale jo, jsi 0,9 za náma, to jako je dobrý. To říkám, že jako rychlost dobrá, ale nestoupá to. Předtím se ani tím se zaostával ještě halkově. No, je to velký rozdíl u některých letadel. Jako, ale ztráta 0,9 kg na tomu kilák, než lidem do 5000 je prostě running button. Ne, to je prd, no. Jako, když no, někdy je to celá věčnost. Je to třeba 4 kiláky, bychom byli před tebou u některých letadel. 3 třeba. Myslím, že třeba u Tempestu. No. Nebo u některých těch jetů. Tam ta dvojka no. Třeba, ten Tempest dvojka, jako tam je ten skok no, ohromný. No. Tak už jsme pravo od jejich runwaye. Tak to bereme. Takže čumte doleva, mírně. A jsme i docela vysoko. Tam jdeme. No, se uvidí. Myslím, že se nejsou všichni územně, ty vole. To bych se nasral teďka. Jsem myslel, že je takhle pěkně ze sluníčka. Vidíš, že je sluníčko? Jsem myslel, že je tam takhle pěkně vlítnem. A ty vole. Hele, vidím tečku. Moje 12. hodina. Na jich zhruba 5000 metrech. No hodně nízko ani ne. O 1000 metrů, dost tak nízko není. Nešetřete motory zase jo, 90 a prostě jsme nejvejš, v klidu, v pohodě. A vypadá to, že jsou tam fakt všichni dole jo, tak
vyřídíme tohohle toho Co to je? To bude bomber, to je nějak dotraceně daleko totiž. Já si držím vejšku, jo. No není nic, já bych tam možná i nalít, jako. No to jen tam nalítně, ale já... Čekám. Já jsem teďka ztratil tu tečku přede mnou. Hele, to bude fakt bomber, kdo si chce dát bombra? Je u toho mostu, tamhle. Já ho vidím už. Hele, F4 účko, zrovna. Vejška. No to je on, to není bomber. Jo. Tady něco bude nahoře, já bych ještě počkal. A ještě nevidím ani tečku, ty jo, já to. Taky ne. Já už to vidím. Tak, Allahu Akbar. Džihad. Jsem za tebou, snackbare. Dobrý, jsou tady kusy. Dva tajfuny u země. Zeptejte se, no, teammateu, jestli vidí někoho, kde jsou schopní. Jsou tady všichni. Tak jo, tak já taky ne. Vybírejte si nejdřív jako F6, tajfuny a takovýhle věci, jo? Takový ty hurricany a... Zatím... brasa, jsou jako tři, za brasou jsou tři. Ne, že zůstanu, ještě chvíli. Tak, žijete. Já jsem vám urval křídla. Potřebuju support, u mě jsou tři, už tam jdu, čtyři, pět. Taky. A vybírejte si fakt vždycky první ty těžký cíle. Jasně, to... Jasně. Je v tom cíle. Ještě mi jsou to kurdy. Pane, já se musím zdekovat. Jo. Doleďte to. Zatím čus. Čau. Až tak, zatím. Hurík. Já viděl jsem někoho nahoře probliknout. Jo, hurricane. Víte ho, tady nad náma, to 17 CD. Vidím. Bude to z tebe něco použít? No jo, já jsem si dal hedonek jeden s tou Helketou. Sice jsem to vyhrál, ale trošku mě. Já hele, teďka, jsem teďka, za něj nedostanu. Helketa zničila naše AHčko, bude někde u země. Hele, já vám táhnu to Hurricane, hehe. Mám rychlost. Montičák, já bych typnul, že bude někde... Že se nejblíž. To bude někde u těch bází. Mám ho tady krásně před sebou. Ale zdrhám je, sráč. Tam to zvládne, toto Hurricane. Chci podívat k těm našim třem bázím. Už plápolá. Jako Hurricane teda, nebo a ty A4 proti těm Hurricaneům, to je docela... No.
on tam chudák ty 7 mm tyhle plivátko. Tak aspoň jsme to ukončili rychle. Ale nechci mě vystřelit, až to objevíte. A vidím ho, vidím ho. Pojď sem, pojď sem. Pravá báze, naše modrá. Jedu tam. No. Ale to Mončiči to já znám, jo, na tohle. Jo, jo, je tam. Já tě ho nechávám, ale jako si ho opravím. Zapni trysky a rychle tam, ty vole, protože jinak to nedáš. Ty vole, teď já jsem se teďka vrátil z hajzlu, ty vole. No, máš 4 sestřeny. Já? 48 bodů. Je na hero, asi vypadá. To je dostal. To zásadní. Tak to asi ještě pokrop, ty vole, pojď. S tebou šel Mončiči na head-on. No, udělal základní chybu, ukázal mi čumák, ty vole. Tak, poslední ještě někdo? Toho už nechám, toho už ale 100 pro nechám Mončičovi. Určitě letá na letiště. Vin Diesel. No, protože... Jdu dávat pozemáky. Oj, to mrkni spíš na to jejich levý letiště a to má být. A tam letím. Tak jo, já se nejmíš. Tak já hlavní zkusím. Zatím, jestli se potkáme, tak to nechci. Cesto vezmu nějaký pozemáky. Je v plánu. A tady jsou jenom medium tanky. Šakle, nechte toho. Bogino. Mám ho. Vin Diesel, P400, jo. Tady za mnou. Moje veška. Můj směr, kouř, směr kouře. Vidím. A jestli pro nahadnou, tak já dva. Pak jde. Končiči, dělej, sej mi ho. Dostal jsem asistenci. Dobrý. Aspoň dva asisty. Já jo, zkusím mě... Shermana a poprvé. On hand, no, to je titul. A jdu. Dobrý hry, ale myslím, že dnesní večer byl fakt povedený. Ty vole, jako dneska jsme krájeli nehorázně, jako to je skoro... Skoro mám pocit, že to je, bude dneska spousta hráčů nasraných a spousta pláče a sexu z lítosti. A výkřiků nebudu to hrát, spíčená hra. Debilní gaijin. Ano, debilní gaijin, za všechno můžou oni. Vymrná, vymrná. Přitom se tady akorát parta kreténů náramně bavila. Nechte toho.